Ahoj, v tomto videu si projdeme abletonovský efekt Erosion. Jdeme na to. Erosion vlastně nedělá nic moc, jo. On má vlastně jeden, jak tomu říct, prostě band, nebo jeden tady ten notch, kterým udáváme vlastně parametr frekvence a parametr amount. Amount je v tomto případě drived knop. A Erosion vlastně vytváří nový frekvence na základě modulace, buď to na základě šumu nebo sinusovky. A mezi těma dvěma modulacema já můžu přepínat tady tímhletím noise blendem. Takže sinusovka a noise jsou to vlastně dvě různé barvy. A ještě vidím, že když mám pouze sinusovku, tak vlastně nemůžu upravovat šířku té modulace, ale jakmile začnu představovat noise, tak můžu pracovat i se šířkou v rámci toho spektra. Poslední parametr je parametr stereo, kde já vlastně blenduju mezi monomodulací a stereomodulací. Takže je to vlastně způsob, jak já můžu přidat šířku do signálu. Stereo šířku. Úplně skvěle tady ten efekt funguje na basy, obzvlášť na zahulhaný basy, který nemají moc signálu nebo materiálu prostě ve výškách. Podle mě to přidává trošku takový zvuk, jako když se jako zkreslí ta basa, je to takový jako hodně ostrý, drsný zvuk. A když se přidá třeba například trošku té erosion do těch vyšších frekvencí u té basy, a nemusí to být jenom u té basy, ale obecně u signálu nebo o zvuku, který prostě zní málo kvalitně, tak to vlastně vytváří, vlastně to jakoby simuluje efekt high-endového zvuku. Jako ten zvuk potom zní, jako, že má vyšší kvalitu. A tím pádem je potom v mixu víc slyšet. Pojďme si to konečně teda ukázat na nějakým příkladu. Mám teda tady tuhletu basu. Možná ještě můžeme přidat spektrum, abychom viděli, co se vlastně děje. A vidíme, že ta basa prostě se drží hlavně v těch nízkých frekvencích, moc tady to nemáme. Začneme postupně přidávat erosion, začneme na tom šumu. Šířka a stereo jsou defaultní nastavení a uvidíme, co to bude dělat se zvukem. Opravdu stačí jenom trošku, jo? Vlastně mám 25%. A najednou ta basa zní mnohem víc hi-fi. Pro porovnání čistou sinusovku. Mám tady Ozone Image 2, dívám se, jestli ta stereo šířka způsobí nějakou face cancellation, takže takhle to vypadá bez efektu. Nevidím rozdíl. Když dáme erosion na bicí, konkrétně na tady tenhle ten úsek, tak bych řekl, že to skoro vytváří efekt skoro jako kdyby bit crushu, jo, reduxu. Jako kdyby to simulovalo málo kvalitní výšky. A u toho reverbu, co je tady u toho, co to je, snare, nebo ten clap nějaký, nebo ten, how do you say this, slap, finger slap, tak to vlastně víc ještě podpoří ten reverb. Zajímavé je, že když to dám tady na tyhle ty klávesy, a mám tady modulaci jenom sinusoidovou, což vlastně v tenhle moment přidává jako kdyby nějakou určitou rezonanci na 518 Hz, nebo to přidává vlastně sinusovkový tón na 508 Hz, což vlastně si myslím, že není úplně jakoby čistý žádný tón, tak to vlastně vytváří určitou jakoby mikrotonalitu. A ta sinusovka s tím sterem dělá hodně.
Určitě mě jako napadá dát na to LFOčko. Na frekvenci. Když dáme modulaci na čistou sinusovku, tak to trošku zní jako phaser nebo flanger. Určitě byste dalo použít i na nějaký sound design, prostě nějakého noise sweepu třeba. Takže jo, skvělý, nenápadný, určitě podle mě dost přihlížený abletonský efekt, který slouží jako krásný sound designový, taky pozlátko, takové kořeníčko. Možná bych obecně doporučil spíš s ním jako šetřit, opravdu málo dělá hodně. A je to docela specifický zvuk, který přidává spíš šum, spíš nekvalitu, spíš hodně jako digitální zvukovou charakteristiku. Díky za pozornost, určitě nezapomeň dát like a dát odběr, pokud chceš vidět víc typů v abletonovské produkci. Hudbu může dělat každý, stačí notebook a sluchátka.